Tak nedávno se mi stalo, a byla to veliká, krátká doba, co to bylo jako, se si ptal cigaretu. A on mi říká, až povysáváš. Tak, co mi zůstalo, jak vzít cigaretu, a začít vysávat cigarety. Člověk je v podstatě kuřák, vysávač. Pořád vysává ty cigarety takhle jako, ale tímto způsobem je vlastně užitečný prostředek. Je to těžké jako vysávat příliš, protože kuřáctví, čili vysávání, má taky své těžké zázemí. Takže jedno nás může těšit, že jsme kuřáci vysávači a tím pádem jsme užiteční.